Budu přežívat za Severany, červený. Dceru mám Bridgetu, která mi přidává 2 do limitu ruky, takže s kovářem mám 3, takže můžu držet 3 karty v ruce. A do začátku mám ovci, která když zaplatím, musím teda zaplatit nakrmit jí energií, anebo stařešinou, tak mi dá buď dítě, anebo mrožovinu. Mohl jsem si vybrat něco hodnějšího, co nepotřebuje platit, ale naschvál jsem si vzal tohle, abych si vydělával mrožovinu a mohl si tady něco kupovat. Takže to bude asi moje rychlá smrt. Takže já jdu na první událost. Takže nemůžu lovit na moři. Přichází decimace, to mi ale řeší náčelník. Ruší to. A rovnou se ochlazuje v prvním kole. Žralok jde do zimy a tady to jsem zrovna chtěl. To je harpuna s oddělitelným zpětným hákem. Ta pomáhá v lovení na moři. I když vlastně to moře tady je jenom tady a tady. Tak to je všechno. A já můžu přidělovat, takže já přidělím matrónu na stopaře. Jinak hraju ságu o dcerách zase samozřejmě. Abych si mohl vybírat biom. A to je všechno, takže já si musím vylosovat řadu. 5, takže cizí řada je ta nahoře. A můžu tam poslat maximálně 4 lidi, no to není dobrý. Protože mám jednoho mořeplavce. Takže kam půjdu? S dcerou i. Rároch, ten mi dá zrovna mrožovinu, ten nechci, potřebuji lidi a energie. To je tamhle ten tuleň, to dělá. A nebo soba, a toho kdybych náhodou ulovil, což se nestane, ale může, 3 stejné hodnoty bych musel hodit, tak bych dostával každý kolo lovce a sáně. To bych mohl zkusit asi, takže já to tady zkusím. Kdyby se náhodou zadařilo. Takže to je jeden úspěch za alfu a 3 za normální lovce. Bohužel. Jsou tady 2 úspěchy a 2 neúspěchy. Takže to mám jenom samou ulovil, ale nemůžu si ho vzít. Takže se vracím a dostávám 2 děti a 2 dcery. No potom teda musím řešit domácí zvířata, takže já zaplatím, aby se ovce nakrmila a dostanu za to buď lovce, anebo mrožovinu. A já chci mrožovinu. A můžeme na další událost. Ježišmarja. Haleová kometa. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Takže decimace, 5 mých umře. 2, 3, 4, 5. Potom si tady hodím 2 kostkama a umřou mi 2 stařešinové. 5, 6. Moje oblíbená pětka. Ta to musí schytat vždycky a teďka už nemůžu ani plavat na další, do druhé řady. A za každého stařešinu musím zaplatit ještě energii nebo ho zabít. Dobrý. Takže zabijím. Zabijím a 2 zaplatím. No tak už jsem zase, už to zase nevidím růžově. Ne, že bych to někdy růžově viděl. No, takže to můžeme teďka přidělovat. A to, co já si tady přidělím, prdlaj si přidělím. Já půjdu si tady určit řadu, určit nemusím, protože můžu stejně jenom u sebe, nemám mořeplavce. Takže biom 2, 4 na tu největší blbost. Sněžné brýle. Jeden úspěch, tak tam pošlu automatický úspěch s dcerou. Beru si to do ruky, tím se toho zbavuju. S dcerou jsem tam nemusel chodit, on to nedává nic. Sněžné brýle, no. Co mi to dává?
Ztráty způsobené decimací zaokrouhlete dolů, to mě moc nezachrání. A když lovím na suchu, tak můžu být první hráč, což mi je úplně jedno. No, takže já si to beru do ruky a když to zahodím, hele, tak mi to dá mrožovinu, takže já to rovnou zahazuju. A nebo já to nechci vykládat a dávat za to železo. Za takovouhle blbost. Nebo chci? To asi nechci, ne? Nebo jo? Já to železo potom totiž těžko vydělám. Je tady něco, co bych ještě mohl teoreticky si vzít? Tamhle nějaký luk? To je asi všechno. Tady nic jiného není. Luk by mi pomohl na suchu trojka jako jednička. No ne, tady nebudu blbnout, já to prostě si vemu. Šoupnu tam místo toho něco bahení ruda. Pak jdou žrát zvířata, sakra, už ji nebudu mít co dávat. Že bych si vzal radši toho, to dítě. Abych víc lovil. Ne, vemu si mrožovinu. Bral jsem si kvůli mrožovině, tak vydělávej. A potom akce staršinu. No, já mám kováře, takže ještě chvíli budu moct vykládat karty z ruky. Takže ji vykládám. No, teďka ta decimace se bude zaokrouhlá dolů. No. A to je všechno. Takže já můžu jít na další kolo. Eroze půdy způsobená nadměrným spásáním. Móda bobřích z kožešin. Pokud přidělím alfalovce do nového světa, okamžitě získám mrožovinu. Na jihu se děje nová věc. Tuleň přichází a odchází tulení mládě. Už asi vyrostlo. Tak tam přišel velký tuleň. A potom musím za každý domácí zvíře. To ale není tohle. Domestikovaný zvíře. Tohle není. To je normální zvíře. Domestikovaný je růžový. Bych musel zaplatit nebo energii nebo zahodit stařešin. A dovezli mi knihu, kterou si můžu koupit. Ježíš, to má taková blbost. Přidá mi to další limit, zvětší mi to limit v ruce, ale to už bych měl 4, no bych měl, teď mám 3, to nechci. Tak když mám teďka mrožovinu na to, abych si mohl koupit, co chci, tak mi chodí takovýhle věci. Takže teďka jdu přidělovat, no, to zase teda můžu si vybrat biom, 5. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Kosatka, ježíš, tam mě bude vraždit. Tak buď tam nemusím vůbec, ale já tam půjdu, já jsem odvážnej. Potřebuje 3 úspěchy. Jeden už mám za alfu a 3 lovci odvážní se budou snažit zabít kosatku. To nemají šanci. 2 úspěchy, no, snažili se, no. Ale ono to potřebuje 3 úspěchy. A 2-3 zabíjí, takže jeden umřel. A nic. No, to není dobrý. A není to dobrý ani z toho důvodu, že já teďka musím řešit domácí zvířata a ona chce žrát. Musel bych zabít šamana, nebo můžu zabít jí. A dostat za to ještě energii. Co mám dělat? Já zkusím zabít šama, kováře, jo. No, tak uvidíme. Tak další událost. Grónský ledový příkrov. Jeden šaman umře a to bude, doufám, že ne dvojka. Jednička, která tam není, dobře. Pak se ochladí, kosatka jde do zimy. Alkoun jde do zimy. Za stařešinu musím zaplatit energii, nemám, takže ho musím zabít, no tak stejně zařval.
A na severu se objevuje velryba grónská. A ta bude místo Raroha, že jo? To je takový hezký, ten určitě bude pryč. Ne, sop má nulu. Tak sop jde pryč. Místo něj velryba. To je všechno, nic to nepřivezlo, nic si nemůžu koupit, když už konečně mám rožoviny. No a tak já teďka můžu veselé vybrat biom domácí, takže doma. A teda biom jsem říkal, ne řadu. Takže to je raz, dva, čepcol. Čepcol, takže já tam pošlu všechno, to by mě mohlo trošku zachránit. I dceru. Tak to je jeden úspěch a tři lovci. Dva úspěchy, 5-6. Nic mě nezajímá, nezabíjí, jsem chtěl říct. Takže mě zajímají jenom úspěchy. Ty jsou dva a ty potřebuju. Takže úspěch. Konečně se něco děje. Kolik dostanu? Dva. Takže dvě dcery, dva lovce, dvě děti a jednu energii dokonce. No. To stejně nevypadá dobře. Já to musím udělat jinak. Takže domácí zvířata, abych jí měl dát tu energii, ale já to neudělám. Já ji naopak zabiju. Musím ji tentokrát popravit už. Ona mi tady moc žere. Dostanu za to jednu energii. A díky tomu budu moct něco dělat. Nová událost. Muslimové ovládají Středomoří. Za narvala a mrože získáte v tomto kole železo místo mrožoviny. Narval nebo mrož. Nic tady není. A zabije mi to, nikoho mi to nezabije, protože nikoho nemám. A na sever přichází medvěd lední. Docela zlej, ale stačí mu dva úspěchy, abych ho porazil a dá jenom dvě děti. Tak co je tady malýho čtyřka? No jo, Raroch, chudák. Takový hezký. Místo něj jde medvěd. A tady nějaká věc konečně, kterou si koupím. Dovezený meč. Je, zase tady ten symbol medailonu, to vůbec nepoužívám. Tak to nechci. Dejte mi něco pořádného, sakra. Tak to taky si nekupuju, no. Škoda. Ale teďka, než si budu někde lovit, mám dvě energie uspořené. Mohl bych si vyrobit tu matrónu, pětku, abych si mohl vybrat biom a něco dokázat. Nebo druhá věc. Vzal bych si mořeplavce a šoupnul bych se sem, abych vydělával aspoň ty energie. Zkusím tohle, tuhle taktiku. Takže já si vyrobím mořeplavce. Tak, ten připraví 4 lidi. Až 4 lidi. A jenže to mi asi nepomůže. To mi nepomůže. Kdybych, protože... Já si teďka musím vylosovat tu řadu. Ale, když se podívám do pravidel, tak... Tady nějaká matrona. Nový svět. Pokud mám matronu mořeplavkyni, můžu přidělit jakýkoliv počet svých lovců do Marklandu nebo Vínlandu a přesouvat je mezi sebou. Bez limitu a bez všeho. Já to asi udělám. Nevím, jestli... Protože by se teďka mohlo stát, že já si vylosuju tu horní řadu a musel bych sem. Moment. Jak to, že tady to je severní řada? A tady to jižní? To mám blbě. Celou dobu to mám blbě. No jo.
No tak to mění situaci. To nemění vůbec nic. Jenomže jsem to měl přehozený. No, no nic. Takže já buď udělám tu mořeplavkyni a naruje tam. A nebo ji nevyrobím a narvu tam. Já tam stejně nechci narvat všechny. Abych tam dal tak tři, to můžu i teď, ale když si já to udělám na náhodu. Vylosu si řadu, kde budu lovit a od toho nebudu tady vymýšlet pět, takže přesně na tam, kde jsem nechtěl. To znamená tady. A vlastně teďka je to tam, kde jsem chtěl, když je to přehozený. Takže dobře. Takže já si tam přidělím ty tři. Ne, nepřidělím. Aha, už vím, proč jsem chtěl tu matronu. No, takže já si musím vyrobit tu matronu. Takže ještě předtím jsem si vyrobil tu matronu. No, protože kdybych si ji nevyrobil, tak bych si musel hodit kostkou a vůbec bych sem nešel. Teď, když mám matronu tady toho mořeplavce, tak si sice taky nemůžu vybírat na normální biomy, ale můžu použít mořeplavce a ten mi umožní kamkoliv. Asi teda v té vybrané řadě. Nebo kamkoliv tady z těch nových světů. No tak a tady to už mi tady zbyde. Nemůžu poslat nikam. Takže to je všechno, co jsem tady vymyslel. Hodím teda třema kostkama. Si to nehodí úspěch, tak už opravdu nevím. Takže já už opravdu nevím. No to nehodilo úspěch. A 3-6 zabíjí, takže mi dva umřeli. Dobrý, jsem hezky spáchal sebevraždu. Promyšlená sebevražda opravdu, že jo. No, nemám tady náhodou, že kladivo něco, ne. No tak to je asi konec, no. Takže já můžu tady řešit domácí zvířata, ale jsem zavraždil. Akce sta řešení, nemám energie, nemám ani nic vlastně, co bych s nima řešil, takže jdu na další událost. To se ještě ochladí, ono je toho málo. Medvěd lední šel rovnou do zimy, tomu to vyhovuje. Zabije mi to šestku, bouře, super, jediná matrona, kterou mám vůbec. No. A zaplatit za každého stařešinu, to už ani nemám. Nebo je zavraždit. Už jsou zavražděný dávno, takže to už je dávno splněný. A takže já můžu jí přidělovat. Takže můžu si rovnou vybrat jenom biom, protože do cizí řady nemůžu, nemám mořeplavce. 5. 1, 2, 3, 4, 5. To nejhorší a ještě v zimě. Perfektní, tak se mi to líbí. Tam ani vlastně nemusím chodit. Ale nemůžu udělat úspěch, to potřebuje 3 úspěchy, já mám 2 lidi. To by mě akorát zavraždilo, takže já nebudu ani lovit. A můžu jít na domácí zvířata, ty nemám, a chce stařešin nic, takže další událost. Dlouhé zimy, malé doby ledové. Decimace, pokud mám 12 a plus, mám 4. A už zase se to tady ještě zamrzá všechno, takže tuleň odchází do zimy. Luk. A stařešiny neexistujou, tady si můžu koupit kuš, dovezená kuš. Pomáhá lovit na suchu, lovení na suchu je tady. Tady. Takže já to chci, stejně už ničeho jiného se nedožiju, to se rovnou vykládá. A můžu teda něco přidělit někam, ale musím zase náhodně. No, nemám energii. To byla moje poslední šance, tamhleto. Ten se tam sice ještě může zmátořit, může hodit jedničku, ale to je marný. Takže já si hodím biom doma, který... 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Žralok v zimě. Takže tam taky nemusím jít. Ale já tam jdu, protože to je jediná šance, jak něco udělat.
Nejdřív si hodím tady za toho chudáka nahoře. 6, takže po něm už tam nezaclání. Pak si hodím za toho chudáka tady dole. Tady je už jeden úspěch, ale jedničku, dvojku, to bych chtěl moc. Což že to dává jenom jedno dítě. Proč já tam lezu? Ježiši Maria. Já myslím, že je to tak nebezpečný, že to bude jako ta kosatka něco. Ale úspěch. To se zázrak. Já jsem ulovil žraloka, takže dostanu jednu dceru a jednoho lovce. Dobrý. Tak můžu jít dál? Výbuch sopky Laky. Poškození dovezených železných výrobků. Dovezená kuše není železná, ale takže nic. Dvakrát se ochlazuje, ano, tak to je zajímavý. Tak teďka už mě to zabilo úplně. Teď už neulovím vůbec nic. A stařešiny klasicky nemám. Takže já můžu přidělovat do cizí, řady se nedostanu furt, asi už nikdy, takže jenom biom 1. Takže tady lovím. Takže jdu tam se vším, to je sop, západočeský, to nebude, západogrónský. Dva úspěchy, abych si ho vzal tři stejný, ne, abych dostal dvě děti a tři stejný, abych si ho vzal. Což stejně nemá význam, já nevím, kde jako vemu tu energii, takhle to se vůbec nedá vzít ta energie nikde. Když mi to náhodou tady rozhazuje a energii dostanu jenom tady, tady, tady ne, protože tady mě to zabije. A sem se nedostanu. A na to ani nemám lidi. Takže jeden úspěch a dva lovci chudáci. Nic si ale nezabije, maximálně to neudělají. Jedna nebo dva. Oh, dobrý. Oni to dali. Snažej se. Takže to jsou tři stejný, tam nemám, to bych chtěl moc. Ale mám dva úspěchy, takže dva lovce dostanu nový. A dvě dcery. Ty dcery se tady už nějak přemnožujou, to se mi přestává líbit, protože mě to začne decimovat. Takže další událost. Ano, decimace, už je to tady. Jen co jsem to řekl. 5 a 10. Hele. Aha, to je ta blbá decimace, tam není na počty. Takže 5 mých umře, zaokrouhleno dolů, takže 5 mých umře. To mi pomohlo. No, tak já zabiju tady hodně všechny dcery. 4 a jedno ovce. Tak potom další decimace, pokud jich mám 13 a víc, což už ne, naštěstí. A v severním Ronsku se objevuje vábnička na tuleně. A vypudí pryč 8, 7. Velrybu, ano, může dát klidně pryč, to je moc nebezpečná na mě stejně. Tak. A to je všechno, co je tady, já už si to stejně nemůžu koupit. Vítěz této dražby okamžitě získává jedno volné severanské hospodářské zvíře. No. Bylo dobrý, když jsem ho už jednou zabil, mohl bych si ho vzít zpátky, anebo aspoň to, který nežralo. Jo, kdybych si vzal to nežravý zvíře, to by bylo dobrý. Každý kolo by mi dávalo ovce. Takže to byla událost a já můžu tady zase vymýšlet nějaký zoufalý činy. Bez energie toho moc nevymyslím, to je už potom jenom o náhodě. Takže já si určím biom 2, čepcol, na něj pošlu všechno. Tentokrát to ale úspěch mít nebude, protože potřebuji dvě jedničky, respektive jednu už mám. Takže potřebuji tady těma třema kostkama hodit jednu jedničku. Co to je moře, to mi nic nepomůže, no škoda. No a to jsem nehodil. Hodil jsem úspěch, ale ten by byl jenom na teplý straně. No. Dvojka. Takže jeden úspěch, dvě pětky. To mi nepomohlo, takže nic se tady nestalo. A já můžu jít na další a poslední událost. Sokolníkovo výkupné. Na jihu se něco děje. Tuleň přichází, tuleň vousatý. Odchází nám 7. Kosatka, ale ona jde za tou velrybou. No, v tomto kole získáte za roha 3
mrožoviny, což tam ani není rároch teďka a někoho mi to nezabije, protože nikoho nemám. A přijelo kroužková zbroj, ta by mi taky, bych ani nechtěl. No a teďka si můžu zase hodit, kde budu lovit. Pětka. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tuleň vousatý, ten, co tam teďka přišel. Všechno na něj pošlu. Jeden úspěch tady mám. Tři lovci. Jdou na něj, potřebuji dva úspěchy, takže jedničku potřebuji hodit. Hodil jedničku. Nevraždí mě, takže úspěch. Tak poslední výprava. Úspěch dostává dva. Dvě děti, takže dvě dcery a dva ovce. A jednu energii, konečně bych mohl něco dělat, nasadit si sem nějakýho stařešinu, aby se něco dělo. Jenže už nejsou události, už je konec hry a já jsem prohrál. Sice jsem neumřel, přežil jsem, ale musel bych mít tři matrony a já nemám ani ubojího stařešinu, natož matrony, takže je po mně. Tady je nejhorší, když člověk přijde o ty energie. Já jsem to, si to zařídil tím zvířetem, který jsem musel krmit, to byla blbost. Ale chtěl jsem to vyzkoušet. No a to mi sežralo energie. Potom mi to sežralo samozřejmě ta decimace a všechny tyhle ty vraždy tady. Takže ono možná i bez něj by to takhle dopadlo. A můj poslední pokus, jak získat energie, bylo poslání těch lovců na do nového světa, ale sem. Tam se jim moc nedařilo. Možná kdybych tam poslal čtyři, to bych zase neměl nikoho tady a měl bych jenom energie. Ale furt by to asi šlo. Asi příště to udělám tak, že hlavně se budu snažit dostat se sem, aby mi to tady generovalo ty energie. Protože jakmile mi dojdou, tak končím. To je konečná. Bez toho se nedá nic dělat. Bez toho mi vymřou tady ty šamani. Nebo stařešinové. A jakmile já nemám energie, abych je tam nasadil. Případně je změnil na matronu. Tak já jsem odkázaný na to, že si tady kostkou vylezu jenom jeden biom. Na který můžu lovit. A pokud mi to vylosuje vždycky nějakou blbost nebo něco hrozně těžkého, kde nemám šanci vyhrát, tak mám smůlu a končím. Já potřebuju tu matronu a pece, abych si mohl vybírat aspoň, když už ne řadu, tak aspoň ten biom, kam chci jít. A tu řadu si můžu vybrat, když mám čtyřku jako matronu, ale to není tak důležitý, protože když nemám třeba mořeplavce nebo jak se dostat na, nebo sáně, abych se dostal na tu druhou, tak stejně lovím na tý mý. Takže to není až takový problém si vybírat tu řadu. Ale vybírat si ten bajon, to je nutný. Takže ta matrona na pece je potřeba. A jakmile nemám energii, tak už ji tam nedostanu. Nebo těžko. Tak zas příště.